No tak, kam by měli jezdit do zahraničí? Já osobně doporučuji švýcarský Bern. Zvláště pak občanům, kteří díky neustále se zhoršující ekonomické situaci musí na dovolené pracovat. V Bernu bude nově povolený prodej kokainu. A jak každý programátor ví, díky této droze můžete podávat neuvěřitelné pracovní výkony a ještě stačíte se pověnovat přítelkyni, milence, manželce, rodině, příteli, kolegovi, nadřízenému premiérovi. Pardon, zkrátka je tam krásně.